Hezké odpoledne. Jsem rád, že jste dorazili v redukovaném stavu, když by bylo radši, kdybyste byli ve stavu plném. Dneska máme v dalším nebo v následujícím programu velmi zajímavou přednášku a jsem rád, že se jí podařilo domluvit. V podstatě to vyplynulo z nedávného setkání na 24. kartografické konferenci. Já jsem se potkal s paní Ivanou Pechovou, kterou vám tím představuji. Dobrý den. Dobrý den. A ona přebírala cenu České kartografické společnosti Mapa roku za společnost Seznam.cz. No a já jsem si řekl, že sakra, to je tak perfektní firma a dělá tak dobré věci, že by neměla chybět v kartografické společnosti. Pak jsme si virtuálně plácli, že je to tak. Takže už je Seznam kolektivním členem České kartografické společnosti a s kolegou, s panem Ondřejem Žárou, který je zde, vám dneska v takovém tom dvojbloku řeknou něco o velmi zajímavých věcech, které dělají. A v podstatě já bych očekával, že to pro vás bude natolik výjimečná přednáška, protože i tato země je výjimečná. Vy moc dobře víte, a to jsem, tím se netajíme, že Česká republika je možná jedinou zemí na světě, kde Google mapy nejsou mapy číslo jedna, internetové, webové, ale že to je právě mapy.cz. A já když jsem teďka byl, a nevím, jestli jsme nějakou poradu ve Florencii, tak mi tam Maďar a Švýcar říkali, že používají mapy.cz. Jo, že je mají nainstalovaný a že jsou s nimi spokojení. A vy si řeknete, no dobře, tak to přece mapy.cz Česká republika. A jak se řeší to, co je za hranicemi? Ten, kdo má už za sebou se mnou prvák, tak ví, že jsme dělali jedno cvičení ve druhém semestru na mapových portálech. Vzpomínáte, jak jsme se stavovali? A měli jsme tam Micheliny a Bingy a podobně. Tak už si asi tak dovedete představit řadu věcí. A pro vás, protože vy už víte, kdo vám bude přednášet, tak vám zase představím naše studenty a jsou to studenti prvního ročníku, zvedněte prváci do ruce, těch je nejvíc, protože ještě neměli zkoušku z kartografie. Pak tu jsou druháci, zvednou ruku druháci. No, vidíte? No. A pak tu jsou čtvrťáci, i zvednou ruku, to jsem chyběl tenkrát. Tak, díky moc. A ti už mají postupně za sebou víc a víc kartografických programátorských předmětů. A tady ta část, tak to jsou akademici a doktorandi a výzkumníci a podobně. Tak já budu jedině rád, když vás bude bavit, jim říkat, co umíte. Vám přeju, aby vás to zaujalo a když budete se na něco chtít zeptat, hned můžou vykřikovat a ptát se. V každém případě máme na závěr nějakou diskuzi a já mám připravené otázky na vás. Tak, děkuji moc. Také taky děkuji za představení a za možnost vám tady něco říct o našich zkušenostech. Jak již bylo řečeno, já jsem Ivana Pechová, mám na starosti v Seznamu pod mapami CZ Atlas, což je zeměpisný produkt, který je zaměřený na mapy celého světa. No, mapy CZ jsou tak mapy celého světa, ale ty jdou více do detailu a my jdeme více do školní náplně, jak řekněme. A teď bych vám chtěla tady představit, nebo byli jsme vlastně pozvaní pro to, abychom vám řekli něco o tom, jak to na to děláme. A doufám, že vás to nebude nudit a neberte to prosím jako nějakou přednášku, jak by se to dělat mělo, ale spíš řekněme, že vemte to spíš jako ukázku toho, jak to může fungovat, i když to třeba není úplně přesně podle té teorie, kterou se učíte, tak snažíme se, co je v našich silách a děláme to, jak nejvíc umíme.
Takže o čem to bude? Tak jednak vám řeknu, k čemu Atlas, nebo zahájila bych to vlastně společným zamyšlením, k čemu jsou atlasy světa, řekněme, nebo ty školní atlasy, jaký je rozdíl třeba mezi papírovým a interaktivním. Byla bych ráda, kdybychom si potom zamysleli společně, jsem zvědavá i na váš názor. Potom bych vám řekla, proč jsme vytvořili náš atlas. Potom něco stručně k příležitostem a hrozbám, které nám okolí i vnitřní prostředí přichystaly při jeho vývoji. A s jakými výzvami největšími, s vlastně zajímavými, snad budou zajímavé z vašeho pohledu, jsme se potýkali při vyvíjení atlasu. A mám tam i část, jak vznikala data, kde vlastně spolupracujeme s externím dodavatelem, ale k tomu se dostanu. A nakonec mojí části vám ukážu vlastně o čem celou dobu budu mluvit a hlavně o čem bude mluvit potom kolega v další části, co se, nevím, jestli máte nějakou zkušenost, možná si se ptám, jestli jste se někdo díval v rád toho, že jdete na potom přednášku, jestli jste se dívali na Atlas Mapy.cz, jak funguje. Zvedněte ruku. Kdo? Dobře, děkuji. Takže ještě ho projdeme trošku spolu, aby i ti, kteří ještě neviděli, tak aby viděla s ním, o čem se mluví a o čem se bude mluvit i dál. Potom vám řekne kolega, šéf kuchař, něco z pohledu do kuchyně, jak ten atlas vaří vlastně na pouze. Když to takhle řeknu. No, je tady, prosím, chtěla jsem to právě uvést, tohle zajímavou publikací. Nevykládejte si to špatně, je to právě o tom, že Atlas vznikl už více než před 5 lety a v té době ještě nebyly dostupné takové publikace, jako jsou nyní, ze kterých bychom se mohli nachytřit a dělat to tak, jak se to dělat má, úplně, úplně správně a perfektně. Takže se snažíme dozdělávat aspoň dodatečně a tu publikace se snažíme prohlížet, studovat a přemýšlet, jak se nám mohlo hodit a aplikovat do praxe. A teď k tomu společnému přemýšlení. Já jsem důvod, je tady nějaká tabule, ona není moc vidět, ale to je jedno, tak si to budeme aspoň říkat. Chtěla bych se společně s vámi, doufám, že mi pomůžete, že mě v tom nenecháte samotnou, zamyslet nad tím, jaké jsou vlastně rozdíly mezi papírovými školními atlasy a online interaktivními atlasy, jaké mají výhody, nevýhody a pro co byste je použili. A to, že jsem vlastně na začátku řekla, že my to nějak děláme a nemusí to být podle toho, jak vy se učíte, tak teď nejste na nějaké oficiální přednášce, nejste na zkoušce, takže vlastně žádná odpověď není špatně. A tak bych byla ráda, kdybyste se hlásili a nebáli se říct svůj názor, ať už je jakýkoliv, nikdo vás za to nebude, doufám, soudit. Pan profesor odešel, takže se nebudete ani před ním stydět. Tak bych začala, jestli se můžete přihlásit, kdo máte, jaký máte názor, jaké jsou výhody papírového atlasu. Začala. Jaké spatřujete výhody v papírovém atlasu oproti, když to tam máme ve srovnání s tím, s tou online podobou? Zkuste se nad tím zamyslet sami, já tam potom mám připravený pár bodů, už jsem se taky nad tím zamýšlela, neříkám, že je to vyčerpávající, ale chtěla bych znát ten váš názor, než vám řeknu ten svůj. Tak můžete se klidně hlásit a vůbec se nestydte říct, cokoliv vás napadne. Ano, výborně. Nějaký další názor? Bolí to, že jo. Můžete se i z druhé části hlásit třeba. Papírový nepotřebuje udržbu, ale tak nějaký obal a nějaké zacházení, aby se to nerozletěly ty hlasy. Dobře. Tak, další názor. V nejhorším případě můžu založit nový názor, aby to škoda. Taky zajímavý názor, děkuji. Vidí se to slibně, ještě bude ráda za jakýkoliv další. Třeba pro srovnání mapy lepší jako ta papírová.
Takže si ji můžu otevřít víc a oni by se to tam asi orientují, než se překlikává. Pokud to neudělá přímo srovnávat, máte mezi sebou. Dvě mapy vedle sebe. Tak to vždycky jde otevřít dvě okna. No vlastně. Je dostupná pro všechny, protože každý umí otevřít knihu, myslíte? Jo, takže prostě není to pokud má nějak omezené, že by nikdo neumí zakázat online prostředky. Jasně. Děkuji za názor taky. Perfektní, tak to jsem ráda, že se takhle hlásíte. Ještě nechám prostor klidně, nebo jestli si šetříte názor na další knihu. Napadlo, že v tom jednom konkrétním rozlišení, nebo tam jsem měřítku, naopak, tak to rozlišení na tom papíru toho tisku bude lepší, než třeba tam monitoru, co má. Tak. Jestli nemáte nic dalšího, tak já vám tady ukážu, co jsem vymyslela já. Není to úplně samozřejmě, jak říkám, nejsou špatné správné odpovědi, možná, že ta moje je špatná, nevím. Ale vlastně hodně věcí tady padla, že kartografická krása, nějaká přesnost na tom papíře se to ladí si lépe, že je na první pohled je k dispozici offline, bez internetu a volní knihou, kontakt s knihou, terapeutický kontakt, taky určitě souhlasím. A tak můžeme se přesunout na ten online, jestli vás napadají nějaké výhody, které může mít online atlas. Ušetří místo v policii. Velmi děkuji. Určitě je to pravda. Vyhledávání. Že rychleji se můžete zorientovat, když to dopíšete jenom než v rejstříku. Poznám měřítka. Můžeme zoomovat. Můžeme zoomovat. Ta interaktivita celkově. Celkově interaktivita. Se perfektní. Nemusí se vyhodit ten starý, když se aktualizuje. Přepínání vrstev. Ano. Tak to je to listování v těch stranách vlastně. Přepínání vrstev. To je otázka, pro koho je co jednodušší a pohodlnější. Jak je kdo zvyklý, jestli. A jaké další nápady? Možná atraktivnější pro dnešní mladí žáky. Tak to si myslím taky, že může být pravda. Doufám, že jako zastánce té druhé skupiny. Tak máte ještě někdo něco? Nějaký nápad, ty, o který si chcete podělit? Tak já jsem tady taky něco vymyslela. Dostupnost. Není potřeba okupovat v tomhle případě a ani jít do knihovny, ani jít do police plné jiných knih, stačí prodejem do zařízení. Aktualizace, to tady taky padlo, možnost být více do detailů, to je perfektní, já tady vůbec nemusím stát, nemám vám co říkat vlastně. Přístup k informacím, nějaký možnost propojování těch informací, jednoduché hledání, propojování informací a souvislosti vlastně. Tak pak teď napadají vás nějaké nevýhody papírového atlasu? Jaké může mít nevýhody? Ono už něco tady částečně padlo, tak jestli vás napadne. Ty nevýhody toho papírového jsou prakticky ty výhody toho online, že to nemá. Ano. Tak jestli vás napadne stále něco ještě jiného, kromě toho, co tady třeba ještě nebylo řečeno? Nebo můžete zopakovat, co vám připadá důležitý třeba speciálně. Ta nevýhoda mi přijde, že to je většinou taková velká větší plus státní a z kterou si špatně jako operuje. Musí chodit to si dětí do školy a přijde si zádat, když jdu na to. Tak ještě nějaké nápady? Nebo už jsme to všechno řekli? Takže finanční náročnost, kterou jsem vlastně říkala, že jsou docela nákladné tyto papírové atlasy, protože zatím samozřejmě stojí hodně práce a materiálu a všechno se to nějak projeví.
Dostupnost, taky jsme říkali aktuálnost, je potřeba vydat další knihu, když, aby byly novější data hledání v rejstříku, to souvisí s tím, že tam je jednodušší hledání. Nevýhody online. No, tak mě napadá, to souvisí, dá se říct se vším, co je na webu, že jakmile se to aktualizuje a není tam nějaký přístup zvlášť k té historii, tak prostě já už se nedostanu k tomu, co platilo té předchozí verzi, nedostanu se k tomu za 40 let a podobně. No. Když si uchovám někde tu papírovou verzi, tak sice dobře je tam nějaká degradace papíru, ale pořád vidím tu situaci tak, jak vypadala v tom roce vydání, protože ta historie. Jasně, jasně, určitě. Tak pokud máte někdo doma prostor na archivaci vlastně, takhle ještě za sebou, tak určitě je to, ale je to pravda. Je to pravda a vlastně je možný zase na druhou stranu je možný používat nějaké nástroje, jako třeba sledování časových řad, kde je možné sledovat nějaký vývoj v historii, třeba nějakou animací. Takže to je taky. Ale určitě je pravda, že komplexní pojetí toho, jak to bylo předtím, tak to je možný asi na tom papíře. Nějaké další nevýhody online? Když jsou vlastně online, tak to dostupné většinou pro celý svět. A každá země má taky svý nějaký jiné mapy. Jak jsou mezi státní konflikty, tak každý má jiné rozhodní, tak ty mapy musí být takové rozhodné pro ně a každý ty mapy vidí jinak. Takže prostě není jednotná mapa pro všechny, ale každý má sebe svoji. Takže tam je vlastně to, že se na to může kouknout kdokoliv na celém světě, kdo má přístup k internetu, tak může být i nevýhoda. No, prostě jsou to dáme, které mapy vlastně musím měnit a každý má jinou mapu, že to prostě není mapa z toho pohledu, co to člověk dělá, ale prostě každý může vidět jinou mapu. Podle toho, co se připravuje. Jasně. Děkuju. Může být nějaká nevýhodná pořádní pořádní ano, ano. Taky jsme narazili na ten problém, děkuju. Jaký další nápad? Takže horší optimalizace kartografického pojetí pro všechna dostupná měřítka, tam vlastně na papíře to je všechno jasný, tam je to optimalizované pro to jedno měřítko, které je to vytištění. Je náročný na srozumitelnost funkcí na papíře, tam můžete lépe vysvětlit v rámci toho prostoru, který je k dispozici, cokoliv, když to tam čas, jak je vlastně, jak jsme o tom říkali, že to neumí každý ovládat, úplně do všech detailů. A závislost na internetu samozřejmě, že bez internetu a bez toho přístroje se do takového atlasu taky nepodívá. A použití, na co byste použili papírový atlas spíš než online? Já se používám radši papírové, mnohé třeba turistické, tak radši je papírové, protože tam mám větší přehled o tom, co je pokojí, než tam na stravu, na malém displeji, nějakou online věci. Jasně, chápu. Ten displej nikdy není tak velký, jako ta papírová mapa. No, další nápad? Tak samostatnou práci studentů ve škole, že si můžou každý přistáhnout svým atlasem, ale asi těžko budou mít každý svůj počítač, který by si tam úplně pomohl. Tak se vyjádřím k této poznámce, jenom že jsme teď vytvořili optimalizaci vlastně pro zobrazení na mobilu, takže vlastně každý. I na tom mobilu už Atlas je docela hodně funkcí plnohodnotně dostupných i na mobilu, takže jsme se snažili s tímhle nějak vypořádat, ale samozřejmě je to vždycky omezení. Tak, pro co ještě dalšího je lepší papírový Atlas? Ještě vás něco napadá? Takže
to, co bych použila papírový atlas já, nějaká základní orientace v mapách papírových je patří to k nějakému základní dovednosti, které by měly mít všechny děti a všichni lidi vlastně, a je to lepší, určitě se to učit na těch papírových mapách. Vlastně k mapám jako takovým, je to prostě papírová mapa, je něco jiného, můžu si tomu dělat jiný vztah než tomu mobilu, i když k tomu mají děti vztah docela hodně pozitivní, ale to nehraje až s mapama takovou roli. A porovnávání zdrojů, vlastně můžete si ověřovat křížem informace z různých zdrojů. A napadají vás výhody zase nějaké online atlasu, jaké, v čem může být lepší online atlas, v jakých situacích, v jaké použití. Už jsme všechno řekli. Tak já jsem to tady shrnula tímto způsobem, neříkám, že to ideální vyjádření. Takže je ta možnost lepšího hledání souvislostí, nemusíte listovat dopředu, dozadu, můžete to vidět vlastně najednou, můžete se replay přepínat mezi těmi mapami. Zdroje různých typů informací, můžete si kliknutím vlastně v mapě získat různé informace od nějakých multimediálních fotografií, přehrát si třeba hymnu, jak nevím, jestli na to prakticky ukážu, ale vlastně to bude fungovat. A porovnávání zdrojů, vlastně zase opět křížové srovnávání, jak jsem říkala. A všude, kde není k dispozici papírový, což se teď projevilo třeba v rámci distanční výuky na školách, hodně oceňovali online náš atlas, když jim zůstaly třeba papírové atlasy zamčené ve školách a děti neměly vlastně doma nic jiného. Tak to děkuji vám za spolupráci, mám rád, že jste mě to nenechali a že jste mě pomohli tady tohleto srovnat. Takže můžu teďko, máte nějaké pozadí, nějak jsme si sjednotili pohled trochu, takže se můžeme pokročit dál, tak proč vlastně atlas vznikl. Jednak byla možnost, vlastně byla dosažitelná data, která byla použitelná pro ten atlas a seznam jako takový má samozřejmě technologické možnosti, které šly využít. A cíle, proč vlastně vznikl, tak to bylo jednak vytvořit, nebo vlastně hlavně vytvořit nějakou zajímavou alternativu ke klasickým školním atlasům a poskytnout uživateli širší možnosti práce s daty a vlastně nabourat nějak ty stereotypy ve školách, kdy se děti při výuce nudí, protože jim něco tlačí do hlavy, co jim nic moc neříká, tak je lepší, někdy může být lepší podporovat aktivní učení, zapojit více žáky do té výuky, což atlas vlastně umožňuje. A umožní mi lépe pochopit tím, že je vtáhne tou svojí interaktivitou a možností vlastně sám něco ovládat a vytvářet a přemýšlet při tom a vyhledávat, tak líp by pochopit souvislosti a třeba si přicházet i na ty souvislosti sám, než jenom je konzumovat už hotové od učitele. A vlastně probuzení nějaké objevitelské vášně dětí, tam vlastně to máme i zpětnou reakci od řady dětí, že je baví v tom hledat iniciativně si dál, jak uvidíte, je tam hodně map, které se mohou procházet a mohou zjišťovat, jak jsou na tom státy určitých ukazatelů demografických, kulturních a dalších. A je to pro ně zajímavé a vlastně je to nutí samostatně i něco objevovat a vymýšlet. Tak. Pak máme tady nějaké prostředí, v kterém ten atlas vznikl a v kterém vlastně funguje. Takže jaké jsou příležitosti a hrozby? Tak máme jednak příležitosti, nejdříve si řekneme. Máme nějaké interní příležitosti, vlastně zázemí, kde atlas vznikl. Takže tam byl jednou, tam vlastně při jeho vzniku hrálo i důležitou roli to, že si můžeme vyzkoušet nové technologie při práci s geodaty a jako seznám oslovit i mladé uživatele,
které seznam těžko schání a potřebuje je. Takže tohle svým cílením vlastně na školní děti může oslovit mladé uživatele a ukázat jim, že dělá něco i pro ně. Že by se měli taky zajímat o jeho služby. A externí příležitosti vlastně na trhu neexistuje v tomto rozsahu nějaký jiný online interaktivní atlas, ještě navíc v češtině, který by vlastně mohl téměř nahradit papírové atlasy. Což, jak jsem už říkala, tak se to projevilo při covidu a při distanční výuce, že hodně učitelů ocenilo tenhle náš produkt a zařadilo ho do svojí výuky a my doufáme, že zůstanou u něj i v rámci prezenční výuky. A současně se hodně rozšiřuje teď i ve školství zájem o zapojování technologií do výuky i v souvislosti s tou distanční výukou. Je to ještě více aktuální, než to bylo dřív. Takže jsou i ty technologie dostupnější, takže i tohle to vlastně nám hraje do karet, že to pasuje vlastně do tohoto stylu výuky s technologiemi. A mezi předmětový přesah není to jenom o zeměpise, je tam spousta témat, které jsou zaměřené na hospodářství, na politické vztahy, na přírodu, na dějepis vlastně. Takže lze používat vlastně pro další předměty a hodně učitelů už takhle tu výuku pojímá a rádi propojují předměty mezi sebou. A vlastně rámcové vzdělávací programy umožňují taky už trošku volnější pojetí té výuky, takže není potřeba úplně plnit jednotlivé body v učebnici a nechávají velkou volnost učitelům, jakým způsobem vlastně dojdou k tomu poznání dětí. Tak, pak jsou tam tak nějaké hrozby v tom prostředí. Jednak interně je to nevýdělečný projekt, je to investice do budoucna, jako takový má v rámci naší firmy trošku nižší prioritu, řekněme si upřímně, a omezené kapacity. A to jsou věci, s kterými se asi interně nejvíc potýkáme. A externí hrozby, tam jsou zase obavy i mezi učiteli ze zavádění něčeho nového a složitého. Snažíme se to trošku nabourat tím, že připravujeme pro učitele ve spolupráci s jinými učiteli ukázkové hodiny, kde jim představujeme, jak je možné atlas při výuce použít. A další riziko nebo hrozba je šíření povědomí v učitelské komunitě, kde už máme, snažíme se vystupovat na konferencích, na sociálních sítích, propagovat atlas, ale stále je docela těžké dostat se k nějaké širší mase učitelské, řekněme, která nejezdí po konferencích, nechodí na sociální sítě, takže pořád vymýšlíme další kanály, jak oslovit i tuhletu širší učitelskou komunitu. A nějaká nedůvěra k něčemu novému, co není certifikováno, potvrzeno z ministerstva a prostě nějaké nedůvěry z nového. Takže na to také stále narážíme. Tak jaké jsme řešili vlastně výzvy, jednak z pohledu zpracování dat, takže teď už se zase přenesme trošku do praktických věcí. Takže při zpracování dat jsme řešili to, že v kartogramech zpracujeme nějaké rovné plochy podle hodnot a asi už jsem tam zařadila, protože vám to asi bude blízký, tak to nemůžu moc rozvádět, že potřeba rozdělit ty intervaly tak, aby ta mapa pěkně vypadala, ale současně se, aby nepodávala nějakou zkreslenou informaci. Potýkali jsme se tam také s přiřazením ID, když chceme propojovat informace z různých zdrojů, tak musíme vždycky volat vlastně nebo odvázat informace nějakými identifikátory a musíme vlastně zjišťovat, jak odpovídají si ty identifikátory navzájem.
Dále jsme řešili konzistentnost zeměpisných názvů, tak to je velký problém. Jednak i v rámci dat od dodavatele jsou různé názvy napříč těmi daty. Někde jsou používány české názvy, teď vhodnost použití vlastně při výuce narážíme stále do jaké úrovně až zajít, jestli je lépe učit děti Řím nebo Roma, nebo jestli jsou zajímavá další exonyma v nějakých okolních státech a jestli je lepší teda spíš tou českou variantou nebo nechat tu originální. Takže jsou tam nejednotné informace a to je třeba v těch datech, co jsme museli řešit, my to samozřejmě musíme z toho vybrat nějakou verzi, která nám přijde nejsprávnější. Ale na vstupu třeba může být to, že u nějakého státu podle nějaké organizace třeba, nebo podle nějakého pojetí je jedno hlavní město a jiné pojetí říká, že třeba jsou tři hlavní města. A teď my z nějakého důvodu třeba musíme vybrat jenom jedno, anebo jakým způsobem ukázat ty tři, když většina ostatních států má jedno hlavní město. Takže to jsou další důsledky toho, že vlastně schraňujeme různé informace z celého světa a v různých regionech jsou různé zvyklosti. A další, vlastně poslední, jako jsem tady uváděla, výzvu z pohledu zpracování dat, je, že je různý průběh a zároveň generalizace stejných geoprvků v různých datových sadách. Takže se nám stalo, že třeba nám neseděla břehová linie v rámci vrstev, které ukazujeme nad sebou v jedné mapě, takže jsme museli řešit nějaké napojování, nějaké sjednocování, aby to vypadalo dobře. Pak tady mám výzvy z pohledu user interface, takže tam je řada dalších výzev. Vlastně jednou z největších výzev bylo to, že vy jste vlastně zvyklí, nebo vy jako studenti geoinformatiky a kartografie jste zvyklí na to nějaké, řekněme, GISovské pojetí, kde je možné si naklikání nějakých volitelných vrstev nastavit vlastně mapu přesně podle svého, jaký chcete vidět. Ale tohle je obrovské množství dat a naši uživatelé nejsou GISovský specialisti, takže jsme jim vytvořili, vlastně aktuálně máme nějakých zhruba 70 přednastavených mapových kompozic podle různého zaměření, kde jsme jim vlastně združili různé vrstvy podle toho tematického zaměření dohromady, aby to dalo nějaký ucelený pohled. Plus tam je ještě možnost nastavení nějakých volitelných vrstev pro dokreslení té informace tak, jak je zrovna potřeba. Měřítková omezení, takže to je jednak výhoda toho, že když se přibližujete a oddalujete, tak vidíte další informace, ale současně je problém tak třeba uživateli vysvětlit, že některé informace uvidí až na vlastně větším měřítku, až když se víc přiblíží. A takže třeba hledá informaci v mapě, kde ještě ta informace není a vlastně nenapadne mu se přiblížit. Takže takovéhle věci, jakože musíme zprostředkovávat tuto informaci, co má uživatel dělat, aby se dostal k tomu, co hledá. A optimalizace pro mobilní uživatele. Tak tam zase, jak jsem říkala, připravili jsme verzi pro mobilní uživatele, ale je tam problém to, že tam je samozřejmě menší prostředí, takže a zase jsme museli vybírat, jaké GIS funkce a v jaké podobě zachovat pro uživatele na mobilu a od kterých se musíme oprostit, protože na tom není ten prostor. Takže jsme vždycky hledali nějakou rovnováhu mezi nabídkou a dostupností nejrůznější funkcí a tím, aby ten uživatel se k tomu vůbec orientoval, byl schopen ty funkce použít a najít. Tak a teďko tady mám poslední ještě, čím vám tady chci trošku vás ještě unavit, doufám, že ještě nejste úplně moc unavený. Jenom myslím, že z vašeho pohledu by mohlo být asi zajímavé, jak vznikala data. Tohle jsou vlastně informace od externího dodavatele, protože ta data úplně na začátku vznikají, většina z nich vznikla u externího dodavatele, který nám vlastně připravuje ty podklady. A připravuje na platformě ArcGISu
kde je i edituje a vytváří, vlastně nám to předává v těch formátech odpovídajících. A vlastně základní pravidla, jakými se řídil, to mám tady přímo od něj, na co dával velký důraz při přípravě těch dat, je věrná a přesná geometrie těho prvku a bohatá atributová výbava, což ho stálo velké množství času a čerpal z velké množství zdrojových materiálů. Všechny ty zdroje jsou uvedeny a ocitovány, dostupné v Atlasu, takže je možný se na to podívat, je to opravdu dlouhý seznam. Potom vlastně s čím se zase potýkal dodavatel, takže měl představu, že bude více čerpat z papírových map, ale narazil tam na nějaké velké problémy významné, a to, jak je tady vyjmenováno, že horní toky a prameny řek měly chybnou lokalizaci a pojmenování, chyběly nebo neexistovaly, nebo byly správně umístěné ostrovy, záměna ostrovů za poloostrov a naopak, a nepřesně umístěná sídla, nepřesná dřevovka a další problémy. Takže tohle toho všechno vedlo k tomu, že původní záměr, že použije ve větší míře papírové mapy jako podklad, tak ho to vedlo k tomu, že připravoval geoprvky pro fyzickou, geografickou a politickou mapu na základě satelitních a leteckých snímků. A vlastně ty papírové mapy, georeferencované papírové mapy použil místě, kde nebyly k dispozici použitelné snímky, a postupně je přepracovává podle novějších snímků v dalších aktualizacích. Jinak z papírových map používal turistické, vojenské, podrobnější geografické atlasy, tak tam z toho čerpal informace o názvech a typy geoprvků, které v těch satelitních a leteckých snímcích nejsou dostupné. Tak a teď už vás nebudu unavovat dalším výkladem, jenom vám rychle ještě ukážu na ples. Doufám, že mě to podaří. Abyste viděli, o čem vlastně mluvíme, ti, kteří jste ho ještě pořádně neviděli. Takže tady vlastně nejdůležitější tlačítko oplasuje tady to malinké, ještě na to musíme zapracovat, aby nebylo tady takhle schované. Vybrat mapu, takže na začátku se vám ukáže fyzicko-geografická, klasická, když si chcete vybrat nějakou jinou, tak musíte kliknout na to tlačítko, co se nám ukazovala. A tady je tady vlastně takováhle převršel, jak vidíte, mapových témat, což jsou vlastně ty ta data podle určitého zaměření komponovaná do jednotlivých map podle různých kategorií, takže si můžete vybrat mapu toho zrovna, co vás zajímá, a jsou tam ještě, můžete si, když se v tom nezorientuje, tak můžete dát vyhledávat i podle názvu nebo podle nějakých klíčových slov, takže ještě jsem, to přejdu až později. Takže ještě nejdřív vám ukážu té fyzicko-geografické mapě. Vrátíme se zpátky. To je vlastně rasterová mapa, která, když se přiblížujeme tady kolečko na druhou stranu, než jsem zvykla, tak mě to vyhnavuje trošku más, tak se obolám. Takže, jak jsem říkala, když se přiblížujeme, tak vidíme více nebo méně detailů. Tady třeba ještě nevidíme vrcholy, a když se přiblížíme, tak už vidíme vrcholy, když se přiblížujeme více, tak vidíme více. A vlastně zvláštností této fyzicko-geografické mapy je, jednak je oproti mapám CZ na první pohled, vidět, že je koncipovaná právě tím zeměpisným pojetím, kde vystupují ta pohoří, řeky, moře a ty zeměpisné důležité informace. Je možné se tam zapnout, teda kromě těch, jak jsem říkala, že máme nějaké přenastavené mapové kompozice, ale všude nad všemi je možné se zapnout nějaké volitelné vrstvy. Takže se můžeme zapnout na názvy státu, města, a zahltit tu mapu, nebo se naopak z toho dát pryč, aby jsme analyzovali ty informace, které nás zajímají. A vlastně všechny texty v téhle mapě, to je ta zvláštnost aplikace, což způsobují vlastně to, že je to kombinace s nějakou neviditelnou vektorovou vrstvou, která je vlastně propojená na to, že umožňuje zobrazit takhle detail, který bereme z mapy CZ. A vlastně to
vybrané území okolo toho nápisu se nám vlastně zvýrazují skutečně území toho, toho vybraného různého názvu, když to řeknu. Takže to je fyzicko-geografická mapa. Další věc je, že když takhle máme vybrané území, což je zase výhoda proti bavírovému atlasu, tak nám zůstane vybrané, když se přepneme do jiné mapy. Takže se můžeme podívat třeba, jak vypadají vegetační pásma v Alpách. Takže se přepneme do mapy vegetačních pásem. A to už je vektorová mapa, takzvaná areálová. Takže to znamená, že tady ty plochy reprezentují skutečný výskyt vlastně podle legendy, která je tady dostupná. Takže se můžeme podívat, tady jedna je iterativní, díky tomu, že ta mapa je vektorová. Takže když se najdeme na nějakou ploušku v legendě, tak mapy vidíme. Na celém světě, tak na ty vidíme výskyt vlastně toho vegetačního pásma na celém světě. Takže to můžeme takhle postupně prohlédnout, nebo se podívat zase na všechny najednou. Tak potom další ukázku nějaké mapové kompozice zajímavé, tak tady už dám hledat když dva. Tak to mě nic nenajde, protože jsem to napsala špatně. Takže se jdeme na těžba podíl na HDP a tady je zase další mapa. V první pohled to vypadá, že jako nějaký plochy, kartogram, dobře, tak vidím podíl těžby na HDP, ale když se přiblížíme na druhou stranu, tak se tam začnou zobrazovat ikonky a k těm ikonkám pak máme legendu, kterou se můžeme podívat, kde třeba na světě jsou významné významná místa těžby diamantů. Takže když si to zakoupíme v kolosu do týdě, tak tímto způsobem se na to motivuje a zvýrazní se jako tak drahá polička. Ještě poslední mapa, kterou vám chci ukázat, je taková druhá základní mapa, politická mapa. Takže pro mě to si můžeme podívat, jaké státy zasahují vlastně do Alp, nebo do jakých států zasahují Alpy spíš asi možná. Tak se můžeme podívat třeba na detail, teď tam máme jednotné nápis státu, ale se můžeme se zapnout. Takže to vidíme, ale to vidíme název státu vlastně té bubliny. A můžeme se podívat na ten stát, co by nás o něm tak mohlo zajímat. Takže máme každé státu jednak fotografii, kterou máme v tuhle chvíli zase z mapy CZ, z toho detailu mapy CZ, a ostatní informace už jsou speciální pro atlas. Takže máme tady nějakou vlajku přirazenou k tomu státu, máme nějakou informaci textovou, která je speciálně připravená pro to, aby byla zajímavá pro ty žáky na druhé stupni základní školy, pro které je atlas učení. Možnost zobrazit si další informace z Wikipedie, pak jsou tady nějaké základní údaje, je tady možnost přehrát dům, jak jsem říkala, tak já to schválně zkusím. Funguje to. Takže můžete přehrát dům, vlastně téměř ke všem státům světa, což je taková nadstavba ještě ke vlajkám. A tady vlastně jsou informace z těch ostatních map taky v tom detailu státu, takže víme, máme nějakou mapu členství EU, G7, NATO a OECD. A vlastně tím, že máme vybranou teď Itálii, tak víme, že Itálie je členem těchto nadnárodních organizací. Tohle to jsou vlastně taky informace z těch ostatních map. My jsme vlastně spočítali, který v každé mapě které státy dosahují nejvyšší a nejnižší hodnot. Těm státům jsme přiřadili ty mapy, abychom mohli říct, že podívejte se, v Itálii je zajímavý to, že tam je vysoká spotřeba kalorií a vysoký index stáří, to znamená, že je tam vysoké zastoupení starých lidí v porovnání s ostatními státy. To jsem vám vlastně ještě neukázala, ještě ten až z toho zase přeskočení nám, tak kolega vám bude povídat taky něco o tom, že zobrazujeme zprávy ke každému státu, aktuální zprávy ze zpravodajství seznamu. Takže to je taky další zajímavá věc, jak jsme propojili státy zase na další nějaké externí informace.
A co jsem vám ještě chtěla ukázat, nějakou srovnávací tabulku. Takže když se podíváme na tu mapu stáří, že když víme, že Itálie je zajímavá z tohohle hlediska, tak se můžeme podívat vlastně u každého toho kartografu na to, jaké státy jsou na tom vlastně v tomto ukazateli nejbude nejlépe, jaké mají spíš nejvyšší, nejnižší hodnotu. Takže se můžeme tu tabulku takhle setřídit. A vlastně podívat se, kdybychom nevěděli, kde je přesně Uganda, tak si můžeme to podívat se, kde je Uganda, kde je vlastně nejnižší zastoupení seniorů na celém světě. Takže to je zase vlastně takový ještě zajímavý doplněk, který čerpá z těch geografických dat. No a poslední věc jenom už předám toho kolegovi, který o tom bude mluvit více trošku. Vlastně tady máme ještě možnost změnit si zobrazení. Takže základní zobrazení, které ukazujeme, je tahle Robinsonova projekce, na kterou se děti zvyklí z těch papírových atlasů. A můžeme přepnout i do verze toho zobrazení. Což se nám s tím stane tohleto. A zase tím mohou děti vždycky vidět ty problémy, které vlastně nastávají v této projekci při pohledu na celý svět. Tak to je asi všechno. Já už to nebudu napadovat a předám slovo kolegovi, který vám ukáže, jak to kladí vlastně skupiny ohlasu vlastně na pozadí vytváří celou tuto službu. Mohlo by být ještě dotaz, jak jste říkala, S5 na S5. Ano. Mě by zajímalo, jestli se teda dali nějakou zpětnou vazbu, jestli vám ty rodiční říkají, že to je jako náhrada toho stávajícího atlasu ve školách, nebo alternativa k tomu stávajícímu papírovému, nebo jak se to tomu vlastně staví? Teď nevím, jestli jsem sešel správně z začátek. Jakým způsobem se na těch středních školách se staví učitelé, žáci, když porovnávají ten váš digitální atlas s tím statistickým papírovým? Jestli to berou jako náhradu za ten papírový, nebo alternativa a používají oboje dvoje, nebo... Spíš asi často používají oboje dvoje, protože jednak jsou děti na to zvyklé, na to práce s tím papírovým atlasem a je dobrý, aby to taky uměli. A ten interaktivní se zase hodí pro to, zase více je vtáhnou, nebo když mají sami něco zjišťovat, tak zase je pravda, že tady to asi jsou pro ně ty informace dostupnější a možná je to svým způsobem jako pro ně srozumitelnější, než hledat v tom papírovém atlasu. Takže myslím si, že dost často ti učitelé, kteří využívají náš online atlas, tak používají oboje dvoje asi, ale samozřejmě, že částečně i ten náš atlas používají tam, kde by vůbec ten papírový nepoužili a zase naopak to bere i částečně samozřejmě některé věci, které bylo možné odbít pouze s tím papírovým, tak ten atlas náš jim v tom taky pomůže. Ale pořád zůstává jako místo i pro ten papírový, asi věřím tomu, že ano. Když jste velmi tady říkala, to nemá nějakou doložku, ono je, s tím je trošku problém, protože to je digitální produkt a tam se to schání jako docela, tam s tím mají problém s tím s touhle doložkou. Konkrétně to nemají ještě vyřešené. Já myslím, můžu možná ten interní dotaz, který nemusíte odpovídat, pokud nebudete chtít, jestli třeba máte nějaké statistiky, kolik lidí Máme statistiky, ale těžko se to odlišuje, nedokážeme odlišit učitele od žáků, takže vlastně nevíme, jestli je to pár učitelů, který jako celou třídu strhli a donutili atlas používat, anebo jsou to učitelé. Samozřejmě byla vyšší návštěvnost v době té distanční výuky, ale snažíme se dostat zase na nějakou vyšší úroveň, samozřejmě stále dál a je to v řádech několika tisíců uživatelů měsíčně, řekněme. Není zač. Tak jestli nemáte teď aktuálně dotaz, můžete si ho nechat nakonec, nebo můžete říct ještě teď, jenom jestli vás něco honem napadá, anebo přidám slovo kolegovi, který vám řekne zábavnější část. Ano. To nemáte ani jako kvědůstu, a v Ukrajině, když se na to klidně místo nenakáže. Jak řešíte takové požehavé téma, protože jako jiné? No, my to řešíme tak, že tahle sporná území takzvaně máme, protože jak vidíte, je tady jiným fontem, takže to není plnohodnotný stát, když to tak řeknu.
ale když se na něj klikne, tak se nic nezobrazí v tuhle chvíli, protože tam je prostě nějaká chyba v napojení. Ale když kliknete třeba na vkázy, tak vidíte, že to je také sporné území a ke kterému máme stejné informace jako vlastně k té vkázy. A to se na to budu se podívat, to je chyba. A když se klikne na ten ostrov, tak taky nic. Co se tam aktuálně děje, ale děje se tam nějaká chyba. Prostě to je chyba, to není, že bychom chtěli krem zapírat. To ukážeme informace, které máme dostupné a určitě máme i spoustu zajímavých zpráv, propojení tady přes to, co se zde děje i ke kremu. Takže to děkuju za pozornění, že to prozkoumáme. Děkuji. Příjemné odpoledne. Mé jméno je Ondřej Žára a dostal jsem za úkol povídat něco o tom produktu Atlasu z pohledu vývojářského, z toho, jak to vyrábíme, případně jak to funguje uvnitř. Pracuji teda ve společnosti Seznam.cz na řadě různých věcí a část svého času věnuju také Atlasu. Není to teda úplně moje primární náplň, ale protože to spadá technologicky do toho, co vím a co dělám, tak také pomáhám vyrábět ten zeměpisný atlas. Takže já jsem tady jako za implementační část technologickou přišli za mnou, že by to mohlo někoho zajímat. Pro mě tohle je trošku nezvyklé, protože většinou nás programátory jako odtud tam na světlo nepouštějí. Jsou rádi, že to funguje, jo, a že z toho jsou ty hezký obrázky, že děti s učitelem asi to rádi. Ale vy jste speciální publikou, protože vás by principiálně mohlo zajímat, jakým způsobem třeba je to vyrobeno. A to je riskantní, je to ošemetný, ptá se, jak se věci vyrábějí. Protože se může stát, že se dozvíte něco, co jste vidět nechtěli. A tohle riziko jsme si řekli, že jsme ochotní podstoupit. Takže že zkusím sepsat něco málo informací k tomu, jak je ten atlas aktuálně sestavený, že by to třeba pro vás mohlo být zajímavé. Takže se na to budeme podívat. Mám v plánu zhruba ve 4 bodech se tomu věnovat. Povím vám, jak je navržená celá ta služba jako velká, jako celek, všechny součástky, co má. Ale to, co vám můžu říct, a taky chci s největším detailem, je ta část, kterou dělám přímo já, protože za do práce těch ostatních tak moc dobře nevidím, ale já se nejvíc věnuju té části, která se nazývá SPA, tedy Single Page Application. A samotná webová stránka, to, co vidíte v prohlížeči, to se tam načte, když napíšete atlasmapy.cz, takže to je jako moje záležitost, tak o tom můžu říkat. Mohl bych i o těch jiných, ale mohl bych se opustit toho, že bych si vymýšlel. Možná byste nepoznali, ale mě by to nedělalo dobře. Můžete se zkoušet dát na ty další a třeba se to nepoznáte. No a musíme teda vyjmenovat nějaké věci, na které nelekci říct úplně, že jsme hrdí, ale že nám to přišlo dobře, že jsme tak vymysleli, že tam byla nějaká výzva, kterou jsme dokázali překonat, vymyslet řešení, ale aby to teda bylo vyrovnané, abyste nedostali nepravý dojem, že na to žádného také automatický sukces, tak teda jsme zařadili i pár věcí, které nás aktuálně válí, které považujeme za těžký problém, ať už v kontextu toho, jak jsme zrovna Seznamu k němu přistoupili a ukázalo se, to třeba nebylo úplně dobrý, anebo protože si celkově myslíme, že je to těžký a nemáme na to žádnou správnou odpověď. Tak začneme architekturou té aplikace. Tady jsem si dovolil použít obrázek, mě říkali, že je obrázek hodnotnější 1000 slov, jak to funguje uvnitř. My máme v Seznamu historicky dobrou zkušenost s tím navrhovat aplikace takhle. Neúplně jako na tom obrázku. To, čemu se dneska říká microservices, to je takový buzzword, ono se tomu tak neříká dneska, to slovo microservices se nevyrobí 10 let, ale to je koncept stavby aplikací, který v Seznamu se používal ještě dřív, než to bylo cool, protože to prostě teda jako jinak nešlo. Myšlenka je, že celou tu aplikaci rozdělíme na větší množství menších komponent a ty komponenty budeme provozovat nezávisle na sobě. Necháme, aby o každou komponentu se staral jeden programátor na svým jednom serveru a mezi sebou, aby se nějak dohovořili, jak teda si budou teda tam mezi sebou předávat, ale aby mezi nimi ty cestičky byly hodně úzké, aby mohli
víceméně jako by každý si dělal to svoje. A to znamená, taková je i současná architektura Atlasu, ale víceméně čehokoliv to seznam vytváří. Takže uživatel, když se na to dívá, tak má pocit, že kouká na webovou stránku a tuší, že zatím je asi nějaká aplikace. No a ta webová aplikace je tedy vydaná na klientskou část, která je v JavaScriptu, to je to, o čem já vám můžu říct něco víc, a za část serverovou, která je psaná v jazyce Python. A ta serverová část je poměrně hloupá, je to malá komponenta, není nějak extra nabušená, a i třeba, jestli to programování vás víc zajímá, tak asi tušíte, že volba jazyka Python nepatří mezi ty nejvýkonnější nástroje, když o to náží, co bychom mohli mít v arzenálu, jo, spíše pohodlný než co jiného. A ta webová aplikace v Pythonu tam funguje za dvěma účelama. Buď to zpracovává nějaké úkoly, které sama umí tak trošku vyhodnotit, může třeba nějaká data sama poskytnout z databáze, která je její konce. Takže řada dat, která v Atlasu máme, jsou uložena v databázi MongoDB. MongoDB je takzvaná dokumentová kýběru databáze, která není taková tradiční, relační, možná jste se o databázích někde určitě nebo slyšeli, a dozvěděli jste se, tam jsou nějaké tabulky a sloupečky a řádky, tak to platí jenom o nějaký databázích. My jsme tady zvolili databázi, která není relační, protože to odpovídala tvaru dat, která potřebujeme v té databázi mít. Ale na druhou stranu ta MongoDB, i když je pro nás užitečnější, tak nemá žádné jako kartografické nebo geografické GISové vlastnosti, které by se nám čemukoliv hodily. My se na ní díváme skutečně jenom jako pouhé úložiště dokumentů, neděláme na ní žádné takovéhle operace. No a ta webová aplikace v Pythonu tedy tím pádem komunikuje s databází a pomocí ní obsluhuje to, co je potřeba. Ale zdaleka ne všechno, co uživatel v tom školním Atlase chce dělat, tak může být vyřešeno touhletou cestou. Zeptám se aplikace, ta získá data z Pythonu a máme to zpátky. A proto ta Pythonová aplikace funguje na druhou stranu také jako jakási proxy, jako předávač někam dál, uvnitř infrastruktury seznamu, protože spoustu dalších služeb, které ten Atlas nabízí, tak vlastně nenabízí úplně on, ale používáme tomu nějaké třeba servery, které mají k dispozici mapy.cz s jejich vlastníma databázemi, s jejich vlastníma službama. A to znamená takhle tyhle tři základní patníky, na kterých stojí celý ten Atlas, frontendová část JavaScriptu, Pythonová uprostřed a vedle toho databáze s daty, plus nevyřešené celé kolečko další napojení na nějaké další vnitřní komponenty, to jsou seznamy. No, tohle to má takové asi neúplně nelogické pozadí. To se říká u programátorů, že je jako požadovaná kvalita, aby byli hodně líní. Nevím, jestli jste to někdy slyšeli, ale že je dobrý, když je programátor línej, protože on pak tím pádem jako naprogramuje ten stroj, aby dělal tu práci za něj. A to chcete od programátora, že jo, aby programoval ten stroj. Já bych teda s dovolením řekl, že ještě lepší, než nechat stroj, aby dělal tu práci za mě, říct někomu jinému, jo. Takže tu lenost já si představuju spíš takhle. A my jsme teda v Atlase usoudili, že řada funkcionality, kterou chceme nabízet, se částečně nebo plný kryje s tím, co už se z něho někdo dělá. Tam je značný tým lidí, co vytváří ty mapy.cz, o kterých jste určitě slyšeli. To jsou desítky a desítky lidí, oni to dobře umí. A tak jsme si řekli, že bychom mohli toho, co oni dělají, využívat. Takže jsme se přímo jsme za nima šli a říkali, dobře, tak vy máte komponentu, která umí pěkně v mapách hledat, umí to dělat třeba s ohledem na to, na co se člověk na té mapě zrovna dívá, umí během toho opravovat překlepy, lematizovat, skloňovat ty termíny, odstraňovat diakritiku, to je to nejmenší a podobně. Takže když v tom mapovém, když v tom Atlasu chceme používat hledání, já to budu zkoušet, zkusit, slyšel jsem teď, že je populární RIM. No, je rozbitý, to tak zrovna tady tohle je funkcionalita, kterou my v tom Atlase vůbec neřešíme. To za nás dělá ta část, která hledá v mapách. No, takže už víte, za kým půjdeme, až se vrátíme zpátky. Já do Prahy, tak hnedka budeme psát. Nefunguje vyhledávání klimu a to budou řešit nějací naši milí kolegové, kteří starají o mapy. A takže tohle je otázka vyhledávání. Stejně tak databáze bodů zájmu, to znamená jednotlivý obsah v té mapě. My v Atlase nabízíme spoustu obsahu vlastního, který na mapách do té doby nebyl. To jsou všechny ty areály, které můžou být něčím zajímavé, co já bych, lidografické desky nebo podnebné pásy a takhle. Ale potom spoustu dat, tam uživatel očekává, že uvidí, na které je nabitý z těch map, a to jsou třeba ty výškové body nebo města, a řeky a takhle. A takže jsme z map převzali, nebo
využíváme i databázy bodů zájmu a když oni chceme něco ukázat, tak zase to bereme od nich. No a existující kartografická redakce, tím se myslí sada kartografů, kteří se znovu se starají o to, aby ty mapy dobře vypadaly, kteří se starají o ten vizuální styl, aby to bylo taky zážitek prohlížet, aby to nebylo jenom čistě informativní, ale aby to mělo nějakou úroveň, aby to splňovalo ty kartografické náležitosti, aby pro různá měřítka a tak dále a tak dále. Takže tohle jsou všechno věci, které my jsme se rozhodli, že převezmeme z toho, co už seznamu bylo zažité. No, potom ještě jsme vytvořili drobnou závislost v rámci těch článků. Tedy to je to nedávno přidaná funkcionalita, co se děje. Uživatel si čte o Rakousku a chtěl by se taky dozvědět, ještě teda to Rakousku, jestli se tam aktuálně něco je. A takže my mu dovolujeme v slouci s informacemi o Rakousku. Tady ne, co se zde děje, mu ukazujeme, co se zde děje. No a opět, protože jsme teda lidiví, tak jsme se rozhodli, že ty články tam nebudeme vkládat ručně, ale zeptáme se v seznam zpráva, co se jiná část, co seznam dělá, jestli by tam neměli nějaké informace k Rakousku. A oni řekli, že ano, že dokonce přímo na to nabízí takzvané REST API, to nevím, jestli spadá do kompetence vašeho vzdělávání nebo vaší praxe, že prostě oni nabízí rozumně strojově zpracovatelná data toho, co publikují na webu, a takže my vlastně ani nemusíme jaksi na tajňačku nějak v rámci těch našich serverů s nimi komunikovat, ale můžeme úplně napřímo nechat z prohlížeče našich uživatelů stahovat články z webu Seznam zprávy za předpokladu, že si řekneme, který chceme. A to se ukázalo, že je právě složité, protože my víme, který chceme. My chceme ty, co jsou v Rakousku. Ale tahle informace o tom, že to má být v Rakousku, není úplně jako přímočeře převeditelná do toho strojového jazyka, jak my se jich ptáme. Protože oni říkají, my vám dáme články, ale musíte si říct, jakýho druhu ty články chcete. A jaké druhy článku nabízíte. No a oni řeknou, máme tady 1000 druhů článků. A teďka takže my musíme prohledat všech 1000 druhů článků, někdy přesně, zjistit, co z toho odpovídá Rakousku. Rakousku odpovídá 2514 nebo něco takového, protože každý ten druh má nějaký identifikátor a musíme si poznamenat, jo, Rakousko, to je 2514, kdybychom chtěli někdy vidět všechny články z Rakouska. Takže narážíme tady v rámci těch dvou, jo, představuji si ty dva servery, na každém sedí ten jiný programátor, jedno z nich jsem já, druhý z nich jsou ty články a oni se spolu musí nějak dohovořit a není to úplně vždycky přímočary. Oni jsou připraveni na to poskytovat články každému, kdo si řekne, ale musí se vhodným způsobem identifikovat, které bude mít zájem. Máme takovéhle kostce úskalí toho návrhu typu microservices, kdy jsou teda ty komponenty vlastně velmi udělané. Počul jsem tady vzůvku o datovém formátu GeoJSON, který jsme použili jako hlavní komunikační médium pro přenos těch referencovaných dat, ať už z databáze do té aplikace v Pythonu, nebo z té aplikace v Pythonu do JavaScriptu a dokonce v řadě případů i v rámci komunikace mezi některými těmi backendy. Tak tohle to není úplně, že bych chtěl dělat extra reklamu tomu formátu GeoJSON, jestli jste někdy o něm slyšeli, tak možná jsme si na něj udělali vlastní názor, že třeba tím, že je to podmnožina jazyka JSON, tak trpí všemi těmi neduhy, co ten jazyk JSON v sobě obsahuje. Ale pro naše potřeby se ukázal jako přiměřeně dostatečný. Z několika důvodů, za prvé je triviálně zpracovatelný v JavaScriptu. To je ten programovací jazyk, co máme k dispozici ve webových prohlížečích. Tam nic jako jinýho nejde, takže musíme tak trošku technologicky omezeni. Potřebujeme takový formát, který se bude dobře zpracovávat. Neříkám, že bychom neuměli zpracovat jiný, ale s tímhle se pracuje rozhodně nejsnáz. No a předpis toho GeoJSON nám diktuje, že můžeme pohromadě držet jak ta geografická nebo geometrická data společně s nějakými metadaty. Protože řada těch formátů používaných pro zeměpisná data trpí tím, že je to v nich hodně oddělené, že tam třeba věnovaná geometrickým informacím. Tady prostě leží na kupě 20 milionů nějakých bodů, které dohromady tvoří spoustu mnohouhelníků. A někde úplně jinde jsou k tomu nějaká doplňková metadata, nějaké klíče a hodnoty, které k tomu patří. Což při určitém úhlu pohledu dává smysl, ale tak, jak s tím potřebujeme pracovat my, tak jsme rádi, když je to vždycky celé pohromadě, když víme, že tahle entita odpovídá třeba v České republice, která má nějaký tvar a k tomu ještě přísluší nějaký název a hlavní město a HDP a hymna a takhle, takže tohle tomu je dovolné. Ten GeoJSON ještě k sobě obsahuje, nebo k sobě, nad ním je vystavená stavba, která se nazývá TopoJSON, kdyby náhodou vás někdy zaujala možnost reprezentovat ta geometrická nebo geografická data v formátu JSON, tak na to možná narazíte.
což je rozšíření toho Geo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 
takové ukládání geometrických dat, kde došlo k deduplikaci společných segmentů. Když mám dva státy, které spolu sousedí, tak geometrie, která popisuje hranice těch dvou sousedních států, to nejsou dva mnohoúhelníky fakticky, protože pokud mám dva mnohoúhelníky, tak nemám garanci, že ta jejich společná hranice prochází stejnými body. A takže, aby byla zachována topologie, tedy sousednost dvou států, tak nemohu geometrická data dvou států ukládat jako dva mnohoúhelníky, které jsou na sobě nezávislé, ale fakticky ty body, které jsou společné oběma státům, by v tom datovém formátu měly být uloženy jenom jedno. A takže za prvé je to korektní, a za druhé je to objemově menší, protože ty nadstavbové společné body se z toho odstraní. Takže to podívej se mi v tomhle z toho dobré rozšíření. Tak, dostáváme se k části o JavaScriptové aplikaci. To je ta věc, na kterou se dívají uživatelé, když píšou Atlas Mapy CZ. To je ta věc, webová stránka se stává z HTML, z CSS a z velkého množství JavaScriptu, proto je tady JavaScriptový for, kdybyste nevěděli, o co jde, to je velká legrace. A to všechno vykonává prohlížeč každého našeho uživatele. My se soustředíme, aby z toho měl přiměřený uživatelský zážitek, takže chceme, aby to vypadalo dobře, aby tam byly všechny data, co jsou potřeba, ale zároveň, aby toho nebylo moc, protože jinak se vystupujeme riziku, že za prvé se to bude dlouho načítat, když to bude moc, a za druhé, že se to bude pomalu zpracovávat, protože procesory a obecně hardware našich uživatelů není neomezený. A my teda se snažíme cílit i třeba nejenom na ty, co mají zrovna nejnadupanější počítače k dispozici. Co to v případě Atlasu znamená? Je to aplikace, která je psaná v takzvaném vanilla JavaScriptu, tedy není psána pomocí žádného frameworku, pomocí takových nástrojů, které dneska bychom řekli třeba React, Angular, Vue, to jsou termíny, techniky, názvy různých takových frameworků nebo velkých knihoven, které byste mohli chtít, když byste dělali webové aplikace, používat. Tak ta aplikace Atlasu jich nepoužívá. Je to dohromady asi 250 kB toho JavaScriptu, což je nadprůměrné množství. Dneska normální webová stránka, pokud u sebe nemá právě nějaké ty speciální balíky frameworkové, které by značně jako navýšily její objem, tak normální webová stránka nepotřebuje fakticky žádný JavaScript pro své fungování. A když je nějak interaktivní víc, dá se říct, že je to spíš aplikace než stránka, tak u sebe může mít třeba desítky nebo stovky kilobajtů toho JavaScriptu. Takže my se tady dostáváme zhruba na 4 MB, což považujeme za množství, které je ještě akceptovatelné. No, pro zobrazení v tom Atlase jsme nepoužili žádné z existujících JavaScriptových API nebo JavaScriptových knihoven pro vkládání map do stránek, což může být kontroverzní, protože asi tušíte, když dneska si chcete do svých stránek vložit mapu, že existují přinejmenším jednotky, ale možná desítky různých služeb, které vám tohle nabízí fakticky zadarmo. Tady si třikrát klikni, vybereš si na jakých souřadnicích, bude zrovna z třeté mapy, podívej se na jeden z našich mapových odpadů, který nabízíme, takhle to bude velký, jestli to bude interaktivní a ne. Tady ti nagenerujeme 7 řádků kódu. Nakonec mapy.cz mají přesně to samé, taky můžete si na mapy.cz vložit mapu do vlastních stránek různýma technologiemi. A takže my jsme uvažovali, jestli něco z toho nepoužít, když jsme jako začínali dělat, ale ukázalo se, že úplně ne. A ten hlavní důvod byla nestandardní mapová projekce, nestandardní zobrazení. Protože fakticky jakákoliv mapa na webu, taková ta jako konzumní mapa, na kterou se dneska budete dívat, bude v Mercatorově zobrazení. A to je něco, co jsme od začátku nechtěli dělat. Chtěli jsme ho třeba nabídnout, nakonec si ona ukazovala, že je možné na něj přepínat. Ale to primární zobrazení jsme chtěli mít jiné, takové, které třeba o něco méně deformuje ty plochy směrem k polu. A valná většina těch služeb, které vám dovolí vložit si mapu do stránky, je vázána na jedno konkrétní zobrazení. A jako skoro vždycky je to ten webový Mercator. A potom jsme také rozhodli, že bychom chtěli pracovat s vektorovými daty, že bychom chtěli udělat krok stranou od toho, co na webu mapy.cz se dělá tradičně. Leta, 20 let mapy.cz ukazují mapové odklady vždycky jako rastrové, předrendrované kartografickou redakcí po nocích, jo, do kvalitních, pěkných, ale rastrových dlažíček. A chtěli jsme vektorová data. A vektorová data jsou pořád ještě v roce 2021 něco trochu nezvyklého, ne, že by se s nima nedalo pracovat, ale podpora pro ně není tak snadná. A
U těch vektorových dat navíc ještě stále často narážíme na to, že když už jsou vektorová data někde podporována, tak to jsou dlaždicovaná vektorová data. Protože vektorová data se dají dlaždicovat úplně stejně jako Astrova, a jestli máte na mobilu aplikaci mapy.cz a v ní máte stažené podklady pro offline použití, když zrovna v poruce není vyfijaný data, tak máte v mobilu dlaždicová vektorovaná data. A to je zase ovšem věc, která je vázaná na použité zobrazení. Protože pokud se rozhodnete vektorová data dlaždicovat, tak je nejdřív musíte projektovat a potom teprve dlaždicovat. A naše ambice, řekněme zpočátku velké, ale zatím ještě existují na to nabízet různé druhy zobrazení, které vedly k tomu, že jsme se nechtěli zafixovat na použití nějaké té služby třetí strany. A proto jsme se rozhodli, že napíšeme to zobrazení mapy tak trochu sami, ale ne úplně. Je tam použito několik knihoven, které nám s tím používají. Jsou to knihovny z ekosystému D3, možná jste o tom někdy slyšeli, jestli ne, doporučuji, jestli vás zajímá cokoliv z vizualizací dat na webu, tak SADA, neřekl bych, že je to knihovna, ale to spíš ekosystém nebo velký balík nástrojů pod hlavičkou D3, je to, co bych doporučil, D3 Zoom pro ovládání interaktivitu, D3 Geo pro všechno možné s projekcemi, IRCAT je knihovna, která je od autorů knihovny Mapbox a ta dělá triangulaci polygonů. A knihovna TopoJSON logicky na zpracování dat ve formátu TopoJSON, o kterém jsem mluvil před chvilkou. Aby to nějak vypadalo, tak se taky tam ještě musí používat jazyk CSS pro stylování, když toho tam není příliš mnoho, tak pro zajímavost používá se tam preprocesor jazyka LESS. To je celkem jako okrajová informace, jenom kdybyste někdo byl fanoušek z těch webových věcí. Vykreslování mapových dat. No, v Atlase se ukazuje, že potřebujeme kombinovat data rastrová i vektorová. Proč? No, rastrová data jsou taková, které neumíme vektorově udělat hezky. To jsou, jednak je to ta fyzicko-geografická mapa, mapa povrchu Země, když se na ní zpátky podíváme, tak to je příliš velké množství informací, než abychom si mohli dovolit je přenášet ve vektorové formě a renderovat v JavaScriptu. A takže jo, to jsou typicky ta pohoří. A takže pro potřeby téhle té mapy jdeme starou cestou kartografů, kteří vytváří ručně na nějakém výzu tuhle mapu a pak ji nechávají přes noc renderovat do rastrových dlaždic. A druhé místo, kde se objevují rastrové podklady, tak to zrovna není dobře vidět, vybereme nějakou jinou, tady je relief. Takže tady tam máme poloprůhlednou vrstvu. A vidíte, že je to čistě areálová mapa a tady to máme poloprůhlednou vrstvu se stínovaným reliefem. A to jsou zase data, která ve vektorové podobě jsou příliš objemná pro to, abychom s nimi dělali něco v reálném čase. A takže výšinový relief a poprvé Země máme rastrové, ale zbytek dat, která na to zobrazuje, jsou vektorová, skoro všechno ostatní. No a ta data vektorová my musíme rasterizovat samozřejmě. Rastrová data se vyvoje snáze vykreslí snadno a to je HTML značka obrázku, vymlbl, kdo tý dáte odkaz na obrázek a máte hotovo. Tam není úplně, co bych vám vykládal. A takže vektorová data, když se vykreslují, tak tam je to těžké, protože máme ve webovém prohlížeči dvě možnosti, jak to dělat. A je to přesně křižmo, jako když na začátku Ivana se ptala výhody jednoho s nevýhody druhého a obráceně. Buď to tam existuje velmi komfortní, pohodlná sada funkcí, která se nazývá 2D Canvas, která nám dovoluje ty vektorové tvary vykreslovat se vším možným, abych citoval robota Bendra s Futurami, s Blenčekem a s Děvkama, to můžete si tam vybrat všechno, středně stínování, poloprůhledností a tak dále. A tohle to rozhraní je pohodlné pro programátory, ale úplně pomalé a při větším množství těch dat uživatele a hlavně jich prohlížeče se tam točí dvě tráčky, všechno to hučí. To nechcete. No a pak vedle toho na druhé straně úplně je rozhraní, které se nazývá WebGL, což jestli jste fanoušci do 3D grafiky, tak možná vás zaujme, že je to podmnožina rozhraní oficiálního OpenGL, konkrétně je to OpenGL ES2.0, které nám dovoluje vykreslovat věci velmi významně rychleji, neboť to funguje tak, že přímo programujeme vykreslování na dedikovaném grafickém hardwareu, na grafických kartách našich uživatelů, takže dokud ten uživatel má nějakou neintegrovanou grafickou kartu, tak můžeme docílit řádově vyššího výkonu použitím rozhraní WebGL, které je ale extra spartánské. Já si v něm člověk nenaprogramuje sám, to nemá. A WebGL stejně jako OpenGL je více či méně omezeno na vykreslování trojúhelníků. A
To je hrozně moc trojúhelníku, jo, vidím, že se smějete, trojúhelníku to zvládá miliardy a miliardy za vteřinu, ale fakt jsou ty trojúhelníky a přece jenom, aby vypadaly dobře, tak je zatím velké množství práce. Takže je to tradiční něco za něco, buď pohodlí rychlost vývoje, anebo rychlost samotné výsledné reprezentace. No my jsme se rozhodli, že budeme používat oboje dvoje, že jako neonecháme se obezit buď tím dvourozměrným nebo tím vektorovým vykreslováním. A takže my to děláme tak do Atlasu, že ten Atlas je fakticky tvořen dvěma HTML značkama Canvas. Jestli jste někdy zkoušeli HTML něco nějakou grafikou, tak se to neobejdete bez značky Canvas, takové rastrové plátno velké a jsou tam dvě přes sebe. A do jednoho z nich my vykreslujeme rychle a do druhého hezky. A když se to jako dá přes sebe, tak to vypadá, že je to hezký, přitom rychlý. Takže to je takové, jo, tam je technologické omezení do jednoho, toho se nedá přistupovat oběma technologiema naraz. Nemůžeme v jednom plátně, v jedné trastvě, v HTML mít zároveň rychlost i komfort. No ale protože jsou z definice průhledné, tak můžeme do jednoho vykreslovat rychle ta data, která jsou objemná a nemusí třeba být tak krásná. No a do druhého můžeme vykreslovat pomalej, ale zase hezčím způsobem. No a takže podle toho my ta data dělíme do dvou kategorií. Rohouhelníky, těch je hodně, lomený čáry, těch je hodně, případně nějaký rastrový obrázky, to jsou ty dlaždice, mapy povrchu nebo eličkového reliefu, tak to vykreslujeme rychle, pomocí VGL. No a tam, kde je dat méně, tak si můžeme dovolit ten komfort, aby to vypadalo hezky, použít to rozhraní Canvasu například pro vykreslování textu, protože vykreslovat písmo pomocí OpenGL je odvětý problém, velký problém počítačové grafice, když dneska pojedete na konferenci. Dneska nepojedete na konferenci o počítačové grafice, protože je všechno online. Když dneska se přihlásíte na online konferenci, tak pořád ještě uvidíte tam přednášky o tom, jak vymysleli nový algoritmus, jak v OpenGL vykreslovat text. Když bych myslel, že už je vyřešený 40 let, pořád ne. Takže my jsme rádi, že tohle nemusíme a děláme to pěkně pomalu, komfortně. Dostáváme se do té fáze, kdy máme v plánu, no ne úplně se klubit, ale říct, co si myslíme, že nám docela dobře funguje, že byl dobrý nápad, jo, a budou ty špatný nápady nakonec. První dobrý nápad, data-driven styling. Omlouvám se, že je tady tolik textu, neuměl jsem to úplně o moc zkrátit. O co tady jde? No, v Atlasu, typická entita, kterou ukazujeme, areál, nějaká plocha, a k té ploše přísluší číselná hodnota. Představuju si Českou republiku a k ní číselnou hodnotu, která říká počet obyvatel na čtvereční kilometr. Takže to jsou data, která my máme uložená v databázi. A v databázi je jenom ta číselná veličina. Rozhodli jsme se, že budeme flexibilní. My sice víme, že vizuálně to odpovídá mnohouhelníku, který je světle růžový, a ta světle růžová se stala proto, že jsme rozhodli, že ta mapa, která ukazuje zavidnění, má sobě odstíny červené. Ale v databázi jsme se rozhodli, že budeme ukládat výhradně syrová data a ne nic, co by přímo souviselo s vizuální reprezentací. No a tím pádem v databázi státu my známe jenom to její zavidnění a plus evidujeme jakási metadata, která jsou převodní informace, kterou v JavaScriptu musíme znát k tomu, abychom dokázali vizuál dopočítat u klienta. Čili v prohlížeči našeho uživatele my víme zavidnění všech států. No a dozvíme se z dat naší databáze, v naší MongoDB je uloženo, že zrovna zavidnění by bylo dělat hezké dělat pomocí odstínu červené. Někdo, kdo má lepší estetické cítění než já, nadefinoval, které odstíny červené budou a které jsou třeba prahové hodnoty mezi nima. No, a takže vlastně to aplikace potom už jenom provede fakticky to samotné nabarvení. No a tady tenhle ten data-driven styling, kdy ten vizuál není nikde ukotvený napevno a dynamicky se dopočítává na klientu, nám teda dovoluje za prvé flexibilně reagovat na to, že se rozhodneme, musíme říct, že jsem se ten film, myslím, že ne, že tady je spíš jako hnědá než červená, a dovoluje nám to reagovat na změnu té barevné škály. Že když se někdo rozhodne, že bychom mohli třeba, co já vím, místo odstínu hnědé tam dát odstínu modré, tak se nemusí měnit barva všech těch entit, které jsou tady zobrazeny, ale na tom jednom místě, kde jsou definovány barevné odstíny, fakticky ta legenda, tak můžeme říct jiné mezní hodnoty. No ale zároveň taky máme tady potom tu možnost interaktivity, kde já se rozhodnu, no dobře, chtěl bych vidět jenom ty státy, které mají zalinění v tomhle rozpětí. No a my umíme obarvit, všechny ty ostatní umíme třeba udělat jinou barvou nebo průhledně. Případně někdo zobrazit více druhů naraz. Takže tohle si myslím, že je správný přístup, jak s těma datama pracovat. Interaktivní nápisy na mapě s povrchem země. Vy jste už viděli, jak vypadá mapa s povrchem země, teď ji
rozbírat nebudu, to bych akorát ztrácel čas. Chtěl jsem říct, že na ní je spousta popisků a tím ona se liší od ostatních map, které my máme. A pozicování popisků je těžká disciplína. A jak to vymyslet, kde ten popisek bude, jak bude natočený, jestli bude podél křivky, jaký bude mít rozpal, jako bude mít velikost písma a styl. A taky ale je těžké to počítat, i když se někdo rozhodne, že teda to písmo skutečně bude tady název řeky podél toho toku, tak potom umístěvání a reprování těch jednotlivých písmenek, to jsou těžké disciplíny. A takže v tomhle tomu jsme se rozhodli, že to necháme, aby za nás udělali naši placení profesionální kartografové s předstihem. No jo, a tak oni nám vyrobili pěknou mapu s povrchem, kde jsou ty nápisy, a ty nápisy jsou jako super, a vidím tady, když se podívám, jo, Karpaty, jak mají mezi písmenama spoustu, až je to dokřivky, všechno je to dobrý, dokud to nemá být interaktivní. Protože, když já v tom JavaScriptu nějakou věc vykreslím, tak velmi dobře vím, kde jsem ji vykreslil, a tím pádem ji umím udělat interaktivní, protože zhruba mám tušení o tom, kde je. Jinak je tomu s nápisem Karpaty, protože nápis Karpaty je součást rastrové dlaždice, protože jsme říkali, že tahle mapa je rastrová. A takže pro nás je trošku komplikované, jak uživateli dát najevo, že je tam interaktivní část. Uživatel to chce vidět. A to nejenom, že na to klikne, ale když hýbe tou myší, tak by taky v jednu chvíli chtěl, aby se mu změnil kurzor, aby pochopil, že nám je něco interaktivního. Takže ještě dřív, než on klikne, tak já bych moc rád věděl, jestli ta věc, nad kterou zrovna je kurzor, je interaktivní. Což je problém, pokud je ta mapa celá rastrová. A takže řešení toho problému funguje tak, že jsme poprosili kartografickou redakci, jestli by ten jejich systém, který rendruje vektorová data z GISu do rastrových hlavnic, nemohl ještě bokem na výhybce nám do nějaké množiny sdělit, na jakých souřadnicích jsou jaké nápisy. Všechny ostatní entity, které oni tam rozmístí, všechna ta pohoří a co já vím, vodní plochy, to mě nezajímá. Ale ty jednotlivé nápisy, každý má kolem sebe jakýsi ten bounding box, který je nějaký mnohouhelní, který ho ohraničuje, tak jestli by oni nám mohli, krom těch rastrových informací, ještě říct množenou všech mnohouhelníků s textama, který vyprodukovali a pečlivě, citlivě napozicovali. A takže my vlastně díky tomu můžeme teďka na tom frontendu mít představu o tom, že na té mapě jsou nějaké interaktivní oblasti, nejsou vidět pro uživatele, ale jsou vidět pro tu JavaScriptovou aplikaci, která při každém posunu myší testuje, jestli se kurzor nenachází uvnitř nějakého toho mnohouhelníku, protože kdyby jo, tak ho musí změnit z šipečky na pacičku a zase naopak. To mám pocit, že se ukázalo jako vhodné řešení. No, to jsme rádi, to byl vlastně jeden z prvních základních stavebních kamenů toho atlasu, že bychom chtěli ukázat, jak je to s těma zobrazeníma, s těma hlavními projekcema, klasicky na základní úloze, zeptejte se školáka, co je větší, jestli Grónsko nebo Austrálie, že jo, školák odevře, to já vím, mapy, mohli bychom to ukázat na mapách od Google, ale to je to na mapách od Čech, protože nakonec používají stejné zobrazení, dneska vidíte, jak si stojí souboj Grónsko z Austrálie. No a jako studenti teda kartografie dobře víte, že fakticky Austrálie je třikrát větší než Grónsko. A že na vině je použité zobrazení. A takže jsme chtěli mít možnost našim žáčkům zaprvé ukázat výchozí zobrazení, ne? Volba padla na Robinsonovo, které bývá populární při vzdělávání. A zároveň i mít možnost ta zobrazení přepínat. No a právě proto, že jsme pro jednotlivé ty geografické výpočty použili knihovnu D3, o které jsem mluvil na začátku, tak máme k dispozici velký balík všech, bych řekl, myslitelných zobrazení, ten balík D3 Geo Projection, můžete si ho zapamatovat nebo zapsat a uvidíte, jaké všechny teda projekce a jak jsou tam implementovány. No a pro nás tím pádem tady ta možnost přednout do zobrazení, která je k dispozici jenom u těch map, které nemají rastrové podklady. Tak ta možnost přepnout zobrazení mezi Mercatorovým, to je to velký Grónsko, a Robinsonovým, realističtější, neříkám úplně bezvadný, pořád by mělo být třikrát menší, ale lepší, jo. Tak tohle je pro nás úplně triviální, protože to jenom znamená do vykreslovacího procesu prohodit ten projekční algoritmus z jednoho knihovního volání na jiný knihovní volání. A takže i do budoucna doufám, že je tam otevřený prostor pro to, abychom třeba těch zobrazení tam mohli si dovolit přidat ještě větší prostor. Tak, což mi připomíná tady občas mluvím o nějakých technologiích,
nevím, jestli vás zajímavý nebo ne, ale kdyby náhodou, jo, tak tady na začátku na prvním slajdu ten QR kód odkazuje na tu prezentaci, co tu mám. Takže kdybyste se zpětně na ní chtěli podívat, případně něco, co jsem říkal, vám uteklo a chtěli jste si to osvěžit, tak si můžete tady tenhle ten kód vyfotit, co tu mám, a na té adrese ta prezentace bude uložena. No, to vám nemůžu říct, jak dlouho, protože to sám nevím, ale snad dlouho. A, tak jo, a mám pocit, že tím jsme přesunuli se do poslední části, to je ta poslední část věcí, na které nejsme tak úplně moc pyšní, protože nemáme dořešené, podíváme se k tomu. Jo, ještě ne, ještě tady jeden povedený kousek. Jo, jak poznat, co uživatel kliknul? No, to je, souvisí to trošku s těmi mapovými popisy. Já jsem říkal, že dokud tu věc vykreslujeme sami v JavaScriptu, tak dobře víme. Ale úplně to tak není, protože i věci, které si sami vykreslíme, tak mohou být někdy pro klikání komplikované. No, když vytváříte webovou stránku a chcete, aby byla interaktivní, tak krom těch základních interaktivních věcí, co HTML existují, to jsou odkazy. Víte, už to toho není, to snad víte, to bylo interaktivní, už to bude klikací odkazy. Ale když děláte JavaScriptovou aplikaci, tak interaktivní může být cokoliv, co v té stránce je reprezentováno HTML značkou. Nápis, nadpis, podstavec, obrázek. Na to všechno můžeme odborně řečeno přidat posluchač. A pomocí funkce App Event Listener se přímo dozvědět, že uživatel na něco kliknul. No ale to nepřipadá v úvahu ve chvíli, kdy celá stránka, respektive celá ta scéna, na kterou se uživatel dívá, je realizovaná jednou HTML značkou. No a to je náš případ. Já bych si tady dovolil takhle použít ten nástroj na prozkoumávání struktury stránky. A všechno, na co se uživatel dívá, je skutečně fakticky realizováno dvěma přes sebe umístěnýma HTML značkama Canvas, o kterých už jsem tady mluvil. Jedno z toho je rychlý vykreslovač, jedno z toho je hezký vykreslovač. A takže z nich už zpětně nemůžeme žádnou strukturu vykoukat. Je to jako když použijete Microsoft Paint. Tam je malování, ne? Kliknete, že chcete udělat čáru, odmalete čáru, a když pak tý čáře chcete vzít barvu, tak už je pozdě, že už jste jednou namalovali na to plátno, ona se stala součástí té rasterové plochy, no a to už potom barvu jako měnit nemůžeme. A takže obrovný problém musíme řešit, když uživatel klikne do mapy a ptá se, co tu je. A tomu se říká teda feature picking. A co my s tím děláme? Tak nejprve provedeme inverzní projekci, souhradic myší do zeměpisných souhradic. Logicky potřebujeme vědět, na které místo na zemském povrchu ten uživatel kliknul. To samo o sobě může být netriviální, protože jak možná víte, některá mapová zobrazení nemají jasně definovanou inverzní funkci a musí se to hledat pomocí nějakých iterativních metod. Ale to naštěstí není případ ani Mercatorova, ani Robinsonova zobrazení. No a potom, když už teda víme, na které místo na zemském povrchu, na které souhradice uživatel kliknul, tak potřebujeme zjistit, co tam je. No, to se nedá vyřešit jinak, než že projdeme všechny ty entity, které jsme vykreslili a ptáme se, nekliknul do tebe. Což v případě mnohouhelníků je snadné, pokud umíme ten bod na test přítomnosti bodu mnohouhelníku, to my samozřejmě neumíme, ale víme, že to dělá nějaká funkce v nějaké knihovně. Horší je to u takových prvků, které jsou reprezentovány čárami. Protože čára má touštičku 0, jestli si dobře vzpomínám, a takže se na ní blbě trefuje. A takže co se týče Sharp, tak jsme museli naimplementovat vlastní algoritmus, není to žádná extra magie, je to prostě počítání vzdálenosti bodu takového toho pomocí kolbice, ne, k nejbližšímu místu na křivce, a tím pádem dotazování na klikání na jednotlivé lomené čáry děláme, takže vlastně testujeme tu čáru, jako kdyby měla nějakou nebolovou touštičku, testujeme vzdálenost. No. A takže to je výběr, to nám funguje docela dobře, a teďka to nám úplně nefunguje dobře. Jdeme se na to podívat, času už moc není. Identifikace bodu zájmu. Tohle je věc, kterou Ivana už jednou tady zmiňovala, že entity, které se zobrazují, mají většinou nějaké identifikátory. A problém je, když ta samá entita je k dispozici v různých zdrojích dat, protože každý zdroj dat si identifikuje, jak chce. A takže my jsme třeba původně pomýšleli na to, že bychom použili identifikaci, která se používá na mapách. Že na mapa.cz, skoro každá věc, na kterou tam koukáte, existuje proto nějaká identifikace. A ukázalo se, že to není úplně šikovné, že třeba ta identifikace není úplně stálá. Že se stane, že databáze těch věcí se přeindexuje, znovu nageneruje, často ta data jsou tam hodně importovaná, třeba z OpenStreetMap, pokud se jedná data mimo Českou republiku, a ty identifikátory zmizí a jsou nahrazeny nějakými jinými.
A takže tohle je komplikovaný problém. A my máme svoji databázi, svoji MongoDB a tam má vlastní identifikátory, které jsou samozřejmě zůstaly kompatibilní s tím, co se používá na mapách. A tak jenom jako zajímavost, kterou aktuálně se snažíme používat, ne, že bychom to používali za všespásnou věc, jsou takzvaná lidí data UID, což je koncept toho, že existuje datové úložiště, které má za úkol poskytovat data, respektive ontologie informací pro Wikipedii. A to úložiště se nazývá Wikidata a je to jistá realizace konceptu, které by se kdysi říkalo Web 3.0 nebo OVL, kde jednotlivé informace na webu, každá má nějakou jednoznačnou identifikaci a jsou mezi nimi nějaká hodítka, která vyjadřují vazby mezi těmi daty. Něco jako prostě web plný dat. A tahle stavíky data jsou pro nás užitečná, protože se ukazuje, že většina těch entit, které se v mapách ukazují, odpovídá nějaké položce ve Wikidata, takže může to mít stránku na Wikipedii, hodně vážně řečeno. Buď může, anebo má. A to znamená, že my jsme vlastně převzali ten identifikační systém z Wikipedie a rozhodli jsme, že pokud ten bod zájmu, nebo ta entita, ta republika, vrchol, řeka, nevím co, má něco na Wikipedii, o něm nějakou informaci, tak můžeme použít tu jejich identifikaci. Takže to je aktuálně za nás nejspolehlivější a hlavně nejstabilnější způsob, jak označovat věci v tom ataze. Což je trošku smutný, že nemůžeme použít nic vlastního, protože jsme se rozhodli pro číslování, které vyvinul někdo jiný a jsme tak trochu jako odkázáni na to, jak stabilní ono bude udržovat a zpětně kompatibilní. Ale neměli jsme k dispozici nic lepšího. Objem geometrických dat je naše oblíbená kapitola, máme jich moc, jsme rádi, že máme hodně dat, ale naši uživatelé zase tak moc rádi nejsou, protože by chtěli, aby se ta stránka načítala rychle a interpolovalo se s ní rychle. A takže tady vždycky bojujeme s tím, že ta data vlastně potřebujeme zmenšit maximálně, aby to bylo rychle načtený a rychle zpracovaný, ale zároveň chceme, protože jich je hodně a uživatel to hodně viděl. To je daň za ten vektorový přístup. Když jsou data rastrová, tak je to jasný, protože každá vlastníčka, co má 256 na 256 pixelů, je plus minus stejně objemná. Zatímco, když jsou to data vektorová, tak pořád řešíme, kde teda ještě ubrat na přesnosti nebo na té reprezentaci nějak zapracovat, abychom je tak velká neměla. A to zjednodušování je netriviální a je to domain specific. Některá data chcete zobecňovat nebo zjednodušovat s ohledem na něco jiného. Ku příkladu, jak Ivana mluvila o těch duhovkách, to jsou data, o kterých víte, že klidně by mohly být značně zjednodušení, ale protože zároveň s nima se krom tvaru pobřeží ještě bude vykreslovat třeba hranice státu, tak potřebujete, aby obě dvě ty křivky vypadaly stejně. To znamená, jejich zjednodušování musí probíhat v kontextu s těmi ostatními a tak dále. Zjednodušování dat je věc, kterou zatím ještě úplně dobře neumíš. Opravdové vykreslování mnohouhelníků. To by jeden řekl, že už je dávno vyřešeno. My jsme původně převzali vykreslovací kód pro mnohouhelníky z mapy.cz, to jsme si mysleli, že budeme to udělat někdo jiný, ukázalo se, že ne. Takže totiž vykreslování mnohouhelníků je tradičně stíženo tím, že mnohouhelníky v sobě za prvé nesou informaci o tom, jak jsou orientovány, a za druhé mohou obsahovat díry. Protože pouhá posloupnost souřadnic, která vytvoří mnohouhelník, nestačí. Když to má v sobě díru, musí existovat mechanismus, jak říct, že tam někde díra. A za druhé musí být řečeno, jestli počítáme tu oblast, která je uvnitř toho mnohouhelníku, anebo vně. A to se většinou řeší pomocí nějakých chytrých triků. Buď to používáme takový datový formát, který už sobě to neumí, anebo se domluvíme, typu jedno je po směru hodinových kročíček a druhý proti, nebo první je nejdřív obvod a potom jsou díry, nebo něco takového, případně se to různě kombinuje. A tohle to není jednoduché. Na mapy.cz se to historicky nikdy moc neřešilo. Protože všechny mnohouhelníky, které jsou na mapy.cz, jsou buď to jednoduché, nemají díry, anebo se jim ukazuje pouze obvod a nevýplný. A dokud vykreslujete jenom obvod, tak nemusíte nic z toho řešit, ani orientaci, ani díru. A takže museli jsme celý ten proces vykreslování mnohouhelníků pro potřeby atlasu, kde se teda ukazují v férově data opravdová, komplikovaná, včetně děr, a ukazovat jiným způsobem. A během toho se ukázalo, že vlastně v databázi těch souřadnic, které používají mapy, jsou často ta data uložená opačně. Že jsou tam třeba v opačném pořadí, namísto posledních rodinových kročíček proti. A že si toho 15 let nikdo nevšiml, protože pro potřeby map to nebylo potřeba, protože se vykreslovaly jenom obvody. A my je najednou na atlasu chceme vykreslit vyplněné. Jo? A ten vyplňovací algoritmus nám vyplnil celý svět krom té oblasti. Protože to je ten doplněk, že jo, když uděláte špatně orientaci. A takže to je, to nikdo nečekáte, že na vás přiletí, že takovýhle problém.
Poslední věc, která si myslím, že stojí za zmínku, je, že aktuálně nemáme úplně dobrý proces toho, jak aktualizovat data pro ten Atlas. Máme kvalitního dodavatele, který nám, když mu zaplatíme, tak nám dodá správná data, ale protože data, která dostáváme od dodavatele, se nerovnají těm, jak je máme uložená v našich databázi, tak potřebujeme s těmi daty dělat netriviální nějaké transformace, než si dovolíme je do té databáze uložit. A tohle je to těžké, už protože někdy to znamená dílčí aktualizaci a někdy to třeba znamená, že vlastně všechna ta stará data se musí zahodit a udělat znova. Nemáme na to úplně zavedené procesy a je to komplikované také tím, že ta naše data, co máme v databázi, tak jsou seznamu v nějakých serverovnách a my, ani já, ani Ivana, z různých bezpečnostních důvodů třeba vůbec nemáme k těm datům přístup. Máme v seznamu tým nějakých lidí, kteří teda s vysokou bezpečnostní prověrkou smějí tam chodit a na ta data koukat, případně je zapisovat. Oni to rádi dělají podle toho, jaké instrukce my jim dáme. Ale ten proces je takový možná bezpečný, ale trošku zdlouhavý a nepohodlný. A takže věc, kterou bychom také ještě mohli dál vylepšovat v tom produktu, je, jak zjednodušit tok dat z nějakých úplně externích zdrojů, jejich následnou transformaci do tvaru, který se nám líbí, a jejich uložení na ty produkční provozní servery. Tak jo, za mě všechno, prostor pro vaše otázky, a to nejenom na mě teda, ale klidně i na to, co říkala Ivana, protože ona vám tak moc času na otázky nedala, tím pádem klidně můžete i na ní. Takže nejdřív poděkujeme. Teda mě tak mrzí, že jsem musel na začátku odejít. Já si pak asi nechám udělat privátní přednášku. Tak dotazy, kdo je nejvíc hungry na svůj dotazy? Tam vypadá, že je dotaz za dveřma, jestli vám můžu skrčit do řeči. Heslo. Zamíš to slovo. Díky. Tak. Zde chtěl zeptat, kde jste celou dobu byl, že o vás nevíme? To bylo fakt za mě teda aspoň velmi osobně toho skvělý. Jo, děkuju, jste moc hodnej, že mě chválíte. No. My tam máme go kancelář. Nevím, jestli to je to, co chcete slyšet, ale většinu času. Za to je jako pochvala a za druhé asi samozřejmě i rukou co je to, že já to třeba za prvé teďka jsem aby stalý členem, tak a ta komunikace asi opoustraná, ale jako primárně to bylo vyznít jako pochvala, možná osobní, nějaká zaujatost. Jo, ne, tak děkuju, jsem rád. No, já tím, že jsem z Prahy, tak když přednáším, tak většinou je to v Praze, tak úplně vám nemůžu říct, budu tady za týden zase někde, kdybyste měli něco dalšího zájem, tak hleda se nějak spojit online, kdyby vás něco zajímalo. Můžu se zeptat, mapy.cz přišly pod seznam od Plan Studio. Jaký to byl proces? Takhle, mapy.cz úplně nepřišly od Plan Studio, ten produkt mapy.cz vzniknul ještě dřív. Ale následně několik málo let po zavedení mapy.cz seznam akvíroval mapu a digitální divizi Plan Studia, což fakticky znamenalo, že všichni ti kartografové, co pracovali v Plan Studiu ze dne, šli pracovat k nám a tím pádem začali vytvářet ty pěkné, hezké mapy a namísto těch hnusných, co jsme tam měli předtím. Já se to teda nepamatuju. Já jsem tam už seznam tou dobou pracoval, ale vůbec si nepamatuju, že mapy. Jo, ano, rozhodně, jako kvalitativně. A protože ta technologie mapová zůstala identická, tím se nic nezměnilo. Ale tím, že jsme odkoupili takhle od Plan Studia všechny ty jejich kartografy, no to tím pádem došlo k velkému posunu toho, jak to vypadá. Další dotaz. Musíte mít dotazy. Už jsem tak vyčerpaný. No, jako, je pozdě. Jestli můžu já se zeptat, jak jste říkal, že máte ty data od dodavatelů, kdo jsou ti dodavatelé, jestli to není tajný. Tak a přecházuju na Ivanu. No, dodavatel, nevím, jestli vám něco řekne pan Končel, společnost teď, nebo tak nějak, není úplně známý, má nějaké kartografické základy minulost a vlastně dělá to na svoji firmu a používá zdroje, který citujeme a vlastně jsem to neukazovala. Já to ukážu. Takže tady vlastně z těchto všech zdrojů je to dlouhý seznam, který jsme našli ve čtvrtině teď někde asi. Takže tyhle všechny zdroje zpracovává do těch podkladů. Takže to je český dodavatel. Je to český dodavatel.
Když jsem tam viděl nějaký z atlas polský úplně dole. No, on používá opravdu různé zdroje podle toho, jak našel vzhledem k tomu tématu, tomu zaměření. Víte, když tam máme těch 75 nebo kolik těch mapových kompozic a opravdu je zatím skryto hodně dat a z různých zdrojů, takže... Takže si předpokládám na nějakou mnohodobu spolupráci, že to bude nějak to rozhodovat mnohodobu. Spousta dat vzniká jako v rámci prací akademických, diplomových a podobně, takže to je vlastně ve čtvrtek bude ten seminář, vlastně i Itera má svůj interaktivní školní atlas, kartografie má svůj školní interaktivní atlas, ale to jsou licencované věci. Tak, další dotaz. Jindřich je takový milovník map a kartografie. Vás tam nic netrklo na tohleto téma? No. Maximálně tak konstatování, že to je jasný. Páni, co se líbilo prváku? Pavle, co vás zaujalo? Mě zaujala to tu druhá část vlastně, jak se ty mapy tvoří. Jak se to vaří v té kuchyni, jak se připalí do špagety. Dobře. Páni, co myslíte, že přijde za revoluční změnu? A kdy přijde? Chystáte něco? My chystáme pořád něco. Máme spoustu dalších plánů, my jsme to dneska zase probírali s kolegou, že bychom řešili zobrazení kloubů, že jsme zobrazili jako hodně věcí, i jsem mluvila o zobrazení dvou map vedle sebe, aby se vlastně bylo možný pohybovat jako najednou, ale viděli jste různý, stejný území vlastně z různých aspektů. Ještě nám tam pořád chybí kartodiagramy, takže máme teď vlastně jenom plošné zobrazení těch ukazatelů, vlastně relativní hodnot vztažených k nějakému území, takže ještě abychom nezobrazovat absolutní hodnoty, tak ještě potřebujeme dotáhnout kartodiagramy. A pak ještě kartotypogramy, tečkovou metodu, asymetrickou. Tam právě narážíme na to, že vlastně atlas je cílený na druhý stupeň základní školy, nižší ročníky víceletých gymnází, takže je tam spousta možností a každý by tam chtěl vidět něco jiného, ale potřebujeme, aby to pochopili ty naši cíloví obyvatelé, aby si z toho odnesli, aby z toho byli vlastně schopní udělat si ten obrázek o tom světě nějakou srozumitelnou formou a naopak je to podnítilo k tomu se o ten svět zajímat a neodradilo. Je mrzí, že tady není Honza Šenkyří, které si jo, někde se neschoval pod roušku. Není tady, že? Že on dělá pod vedením tamhle Markety velmi zajímavou bakalářku a dospěl k jednomu závěru ve školních atlasech, že jsou některé metody z názorných hodnotových měřítek oblíbené kantory a neoblíbené a žáci, že s tím mají problémy a některý nemají. Teďka jde o to doporučení. Má se doporučovat, aby se dělalo jen s takovými věcmi, s kterými problémy nejsou, ale za cenu toho, že vlastně ta gramotnost v těch ostatních částech bude nižší a nižší. A nebo to doporučení je, aby se v těch jiných způsobech to uvědomovala pozornost a nebyly tak těžce učitelné. Takže vydáváte se tím, že identifikujete tu nejsnažší a pak celý obsah a formu děláte tou nejlehčí cestou, nebo si říkáte, budeme i tím atlasem vychovávat učitele a uživatele? No, já doufám, že určitě se snažíme vychovávat, nevím, jestli máme vůbec nárok a právo vychovávat učitele, ale byli bychom rádi právě změnili ten přístup od té frontální výuky k tomu, aby ty učitelé zapojili ty žáky a ti žáci, i učitelé, i žáci s tím rádi pracovali a vlastně přicházeli si na ty věci sami nějakým způsobem. A určitě je dobře učit ty nové věci a neukazovat jenom to, co vědějí, ale učit je něco nového, ale zase potřebujeme to podat tak, aby je to zaujalo, aby jim to něco řeklo. A aby to naopak neodradilo nějakou přílišnou složitostí a vždycky záleží na tom učitele taky ten, jaký jim k tomu řekne kontext a jak jim to podá. A máte tím pádem sestavenou nějakou
poradní skupinu učitelů, kteří vám to komentují, testují, a poradní skupinku žáků máte? Máme poradní skupinku učitelů a vlastně se žáky testujeme pravidelně taky s našimi výzkumníky, a jinak já mám doma 3 děti a musí, ať chtějí nebo nechtějí, tak musí prostě a pas používat. A moje dcera taky mi jednou řekla, že v životě se mnou nebyla na dovolené, všechno byly geografické exkurze. Tak, další dotaz. Se neptám jenom já. Dobře, fajn. No, není to, zase to není úplně dotaz, ale jakože mě na tom zaujalo, že já jsem si představoval, že to víceméně vychází z těch map.cz. Teď mě právě zaujalo, že je tam tolik specifik, kdy to nelze úplně jenom jednoduše převzít a něco tam jako dodělat, ale že prostě dost těch věcí je tam úplně jinak řešeno. Tohle to jsem nečekal. Dobře. Jako to je asi společný rys, jo, to máme podobný, já jsem ho taky moc nečekal. Asi jsme doufali, že budeme moc jako víc opisovat a znát. Ne, hlavní rozhodnutí, které nás činí nekompatibilní s mapama, jsou jiná projekce, jiné zobrazení a vektorový data. To jsou věci, které v těch mapice jsou natolik zafixované, to, že je to vektorové a to, že jsou to rastrové, že ho tam narážíme. Všechno se vám padlo, to asi jako zase otvírá celá řada možností, které mapy jakoby jsou teďka zavřené. Ano, pozorně. A tam se nabízí, zrovna teďka, jak jste řekl, třeba ta zobrazení, tam se nabízí přistupovat k tomu kontextově. Příklad, když si vyberu Jižní Ameriku a mám tam nadefinován určité téma, to jsou dva argumenty, podle kterých já jsem schopen si vybrat zobrazení. A pokud tam je Mercatorovo a Robinsonovo, a když tam budou ještě další, to znamená, že Jižní Amerika, tam by mohlo být azimutální v transverzální poloze, a protože je tam nějaký kartogram, tak by bylo plochojevné a samo si to nabere a hodí vám to do toho Winstonu. Dobře, ale vzhledem k tomu, že studenti prvního ročníku ode mě dostali úkol, co mají dělat na těchto těch přednáškách, a já se na to za týden budu psát, tak by mě zajímalo, Alexandře, vy jste tamhle seděl ze zadu, co vás zaujalo z toho, co já vám přednáším v těch přednáškách, třeba terminologie, všiml jste si nějaké odchylky od terminologie, uměl byste říct, co tady bylo zajímavého? Vidíte, na tohle se vás budu příští úterý ptát. Fajn, další dotaz. Musíte se zeptat, jaký je ten tým, který na tomhle vlastně pracuje? No, to je dobrá otázka. V podstatě ho celý vidíte. Ale jinak samozřejmě jsou ještě další, kteří se tomu víceméně věnují podle potřeby. Taky máme kartografickou redakci, kterou využíváme nárazově, řekněme, když potřebujeme nějaké zpracování dat. Teď se vlastně chystáme rozšiřovat nebo spodrobňovat tu fyzicko-geografickou mapu a použít pro to původní zeměpisnou mapu, co je na mapách.cz. Takže zase budeme zapojovat nějaké lidi z kartografické redakce mapové, takže my jsme nějak tak kontinuálně dva na to a plus ještě další podle potřeby. A dá se nějak jakoby říct, že jo, protože máme možnost využívat třeba ty kartografické mapy, tak jakoby jak velkou částí vám jakoby pomohli, kolik práce byste museli dělat navíc, pokud byste tady ten zázemí neměli? Tomu nerozumím, jako... Tak proč využíváte, jo, já nevím, něco vám nakreslili, ty popisky vám nakreslili karta na mapa mapa.cz, tady jste si něco vzali, už to ví, to zase znamo. Pokud byste to dělali celý od začátku, jakoby, jak moc práce by vám přibylo? Jak říkám, to je nárazově spíš. Jako na začátku té práce bylo opravdu hodně. Když se aktualizovalo, tak zase bylo potřeba jako další lidi, kteří nárazově pomáhali hodně.
A jinak teda ještě nevím, jestli jsem to zdůraznila, tak Ondra dělá na Atlasu asi na 20% a má ještě svoje další základní produkty a je to vlastně pro ně bokovka. Takže opravdu se snažíme přes tohle úzký hrdlo protlačit co nejvíc věcí, které uživatelé potřebují a musíme hodně zvažovat a vybírat, protože to není úplně jednoduché s těmihle kapacitami zvládat. Je tam spousta možností, co bychom chtěli dělat a musíme nějak postupně. A já si můžu ještě jednou, já tady na to, že dělám kognitivní kartografii a pak technickou laboratoř tady spravuju. Zavolalo mě, že máte teda ty učitele, kteří vás mi pomáhají, jako by máte i nějaké uživatelské testování a vypadně jakým způsobem je. Vlastně začali jsme využívat učitele víc v době ty distanční výuky, kdy jsme přišli i na nějaké online schůzky přes Zoom, že se scházíme dvakrát, třikrát do roka se skupinkou kolem 10 učitelů a diskutujeme vždycky na nějaký téma, nějaký rozvojový téma, který aktuálně řešíme a chceme znát jejich názor, protože to děláme pro ně, tak aby to odpovídalo těm jejich požadavkům, co oni potřebují. Takže spíš jako dopředu se ptáte, co byste chtěli za funkce, než že by to dopředu. Ano, jednak se ptáme dopředu a jednak při té příležitosti i říkají třeba, s čím mají problémy, s čím bojují, nebo co třeba za ně jako tam chybí, takže jsme takhle v kontaktu. Vy jste to vlastně zmínila částečně, že ty práce na tom probíhají už 5 let, myslím, a že to vydání uspíšil COVID, tak řekněme, kdyby COVID nebyl, tak kdy jste plánovali to vydání? No, ono to bylo pořád, že jsme chtěli ještě, aby to bylo lepší, aby ještě věděli jsme o spoustě chyb a problémů, které tam jsou, které jsme chtěli nejdřív vyřešit. A vlastně, když ta situace začala, tak jsme to znovu zvážili a zhodnotili a řekli jsme si, už je to ve stavu, kdy to přinese nějaký užitek tady v této situaci, kdy opravdu, jak se ukázalo, tak spousta učitelů to uvítalo a málo kdo si stěžoval na ty nedostatky a spíš všichni vítali to jako přínos té situaci. Takže tam to mělo obrovskou akceleraci, teda tenhle průšvihový stav, co nastal, tak jako a to hodně pomohl z hlediska toho nasazení pro veřejnost. Jo, a teda, pardon, jako zopakovalo, no. Kdyby nebyl COVID, tak by se to dělalo asi jo. Asi v průběhu toho roku, ale těžko říct, opravdu se to těžko, já jsem se snažila co nejdřív, protože si myslím, že jako říkám, že to už bylo hodně v použitelném stavu, ale bylo to těžké to prosadit uvedení. Tak, vzhledem k tomu, že čas se nachýlil k té čtvrté a vy všichni čekáte na občerstvení ve Standard Tackle, tak dvě poslední otázky, první na vás, druhou na ně. Kdo z vás by chtěl jednou třeba pracovat v týmu na Atlasu nebo v mapách? Kdo by si to dovedl představit, že by ho to mohlo bavit? Za peníze samozřejmě. Dobře, děkuju. A teď na vás. Byla by pro vás zajímavá možnost, že by k vám přišel student na praxi, že by zpracovával nějaké téma v rámci své kvalifikační práce, nebo že by točil trikou. Že by točil klikou jako brigádu někde, virtuálně. Tak to je možná otázka. Přemýšlejte o tom a můžeme se o tom. No. Takže já vám moc děkuju, myslím si, že to bylo to velmi pěkné.